vy teď kandidujete do Evropského parlamentu. Půjdete tam tedy s tím, že byste zarazil ty dotace jako takové, nebo s tím, že byste tedy podpořil spíš ty menší? No, tak otázka je, co umění možného v té politice, stejně jako v životě umění možného, tak ty evropské volby, já jsem to několikrát opakoval i v tom tady ve vašem studiu a v jiných médiích, jsou hrozně důležité z toho celoevropského pohledu. Pokud tam bude víc těch pravicově smýšlejících lidí, stran, kteří skutečně pootočí tím kormidlem svým způsobem zpátky, když i náš premiér vlastně říká, ano, já jsem si vědom toho, že už je to jako moc. No tak samozřejmě bude hrozně záležet na tom složení toho nového Evropského parlamentu, jaké strany, jaké subjekty se tam dostanou. A já, pokud bych samozřejmě se stal europoslancem, tak rozhodně se připojím a budu hledat spojence i v těch jiných zemích, protože toto není možné. A zase já jsem člověk pragmatický, vím, že všechno nejde ze dne na den, a pokud tedy nějaké dotace by měly zůstat, tak přesně jak říkáte, pro ty malé, kterým by to mohlo pomoci, aby se ty malé farmy udržely, aby třeba produkovaly ty dobré, zdravé produkty. A je to taky o lidech, je to působení na lidi, říct prostě je potřeba podporovat ty lokální, jo, to národní cítění tady není tak vyvinuté jako třeba v Rakousku, kde je typický příklad těch farmářů, kteří tam teda taky protestují, ale ti Rakušani si prostě to koupí od toho lokálního osobně nějakého zemědělce, kterého znají v tom svém městě, vesnici a tak dále. No. Mm-hmm. Otázkou je samozřejmě i jasné, co tím Evropská unie sleduje, protože ta klimatická neutralita do roku 2050, ta tady je z nějakého důvodu nebo ten cíl, ale na druhou stranu nenastal třeba teď čas přeci jenom přehodnotit ty cíle. Myslíte si, že se trochu změní ta politika Evropské unie? Já v to doufám, já si to přeju, je to jeden taky z těch dílčích důvodů, proč kandiduju, protože si myslím, že je to vlastně čas hodit nějaké záchranné laso, nějakou záchrannou brzdu. Můj osobní názor je, že se to nějakým způsobem skutečně podaří, že je to vidět vlastně na rostoucích preferencích všech stran podobně smýšlejících napříč celou Evropou. A jak to tak v té Evropské komisi a na těch evropských radách bývá, často je to teda pokusit se nějakým způsobem nadhodit to téma, co to udělá, hodit to do placu, lidově řečeno, a dost často pak se ta zpátečka vezme. Já v to doufám a udělám pro to maximum možného. A slyšel jste třeba i ministra Výborného, on vlastně taky souhlasil. On říkal, já vám rozumím, ale ono už s tím nic nejde dělat. Jo, a to mě jako zaujalo, protože... A to je otázka, není to trochu alibismus, nemůže přeci jenom česká vláda vyjít vstříc těm zemědělcům více? To jsem chtěl říct, ono to není samozřejmě jenom o práci těch europoslanců, protože ti už mohou maximálně nějaké nařízení nebo rozhodnutí buď zvednout ruku ano nebo ne, ale nejvíc se musí odpracovat na těch evropských radách a v těch setkáních ministrů, a to je věc vlády, takže ono to není jenom o tom Evropském parlamentu, ten může nějakým způsobem pootočit to směřování, protože zejde potom samozřejmě nová evropská komise, tak pokud zůstane tak progresivistická a tak v úzovkách ekologická jako teď, tak s námi asi bude amen. Já věřím, že to bude jinak, ale nejvíc musí odpracovat ty vlády a ty lokální vlády. Do třetice tedy zkoušíme spojení s panem Peksou, snad už to teď bude lepší. Možná vám teď dám šanci zareagovat, abyste se zastal české vlády, jestli podle vás tedy dělá dost pro, nebo víc dost pro české zemědělce. A druhá část otázky je stejná, jako byla tady na pana Diviše, jestli tedy Evropská unie může změnit tu svou politiku po těch protestech? Tak v té první části otázky, já si myslím, že vláda by v tom případě jednoznačně měla dělat více, vzhledem k tomu, že ono to, ta dotační schémata fungují tím způsobem, že se je vždycky vymyslí ministr na tom národním ministerstvu, pak se je nechá od Bruselu posvětit a pak na základě toho vyplácí peníze těm jednotlivým zemědělským podnikům, případně dělá kontroly, respektive to dělá ve spolupráci se státním zemědělským a intervenčním fondem. To znamená, v tomhle konkrétním případě by vláda měla být jednoznačně aktivnější, protože pokud je na úrovni Evropské unie vznikne pouze doporučení, jak se to má dělat, tak skutečně to převedení do praxe je na úrovni těch jednotlivých ministerstev a my s tím nemůžeme skutečně mnoho dělat. Mm-hmm. Možná se nabízí teď otázka, protože vlastně ti zemědělci napříč Evropou protestují sice v mnoha zemích, ale každá ta skupina, každá země má vlastně své vlastní problémy. Tak jaké jsou podle vás především problémy českých zemědělců? Já to vnímám skutečně, je to tím nastavením, protože na českém ministerstvu zemědělství zvítězila ta filozofie, že se vyplácejí peníze těm velkým. Ono je to
vidět. Prostě tady v tom agrárním sektoru mají prostě vliv ti největší, takže prostě přirozeně ty peníze končí u nich a kde jsou na tom ti malí. A já si myslím, že tohle je věc, kterou musíme změnit a když se nám ji nepovede změnit na evropské úrovni, byť tedy problém s tím má řada dalších zemí, tak bychom to měli změnit tady a tady skutečně vnímám trošičku nedostatky na straně pana ministra zemědělství, který to měl řešit už podstatně dřív. Pane Diviši, myslíte si, že byrokracie je tím hlavním problémem a je v silách české vlády toto zmírnit? Tak je to jeden z hlavních problémů. Jak jsem říkal, ty zemědělci mají ty tři hlavní problémy. Byrokracie je problém všech dneska českých podnikatelů. Jo. Vemte si, co přinesl za byrokratické podmínky třeba nový zákoník práce, který se určitě týká i zemědělců, protože ty sezónní práce, ti brigádníci, jaká neskutečná administrativa s tím je spojená. Já je znám, že jsem podnikatel, byť v IT sektoru, tak mě se ho taky dotýká. Jo. Dneska jsem jel do servisu, nedali mi technickou, protože mám na autě nějakou v zadních sedačkách nebo zadních sklech folii, že od 1.1. zase nějaké byrokratické nařízení, že už to nejde, přestože jsem to auto koupil v tom servisu, respektive v tom autosalonu. Takže to je dennodenně, co my jako podnikatelé, s čím se setkáváme a fakt se musí hodit zpátečka, protože jinak já nevím, co s Evropou bude. Já to vidím fakt dost jako tragicky, to, co se děje. Z druhé strany mám dobrý pocit, že vidím, že ta Evropa se začíná probírat. Dobrá, tak zase vracím se k tomu, že kandidujete tedy do Evropského parlamentu. Jak se budete snažit tlačit na to, aby ta, právě ta byrokratická zátěž byla co nejnižší? Nebo myslíte si, že tam bude teď ochota více naslouchat? Pokud to dopadne dobrým způsobem, tak určitě ta ochota bude záležet na složení té nové Evropské komise. To znamená, čím méně té legislativy, tím lépe. To je jedna věc. Jako europoslanec můžete samozřejmě nějakým způsobem ovlivňovat i své kolegy europoslance napříč těmi politickými stranami, působit na tu vládu, protože on ten problém, a ten si myslím, že je hodně český, je v tom, že spoustu těch věcí řešíme ex post. Jo. Najednou, jak jsem říkal, minister Výborný řekne, že bych vlastně jako celkem rád zastavil ten Green Deal, ono už to nejde. Jo. A tady se vždycky to, co z toho Bruselu, respektive z toho Evropského parlamentu a z té Evropské komise vzejde, tady řeší, když už je jako hotovo. To znamená, i ti europoslanci, byť samozřejmě vzniká to na těch evropských radách, by na ta témata měli upozorňovat, dávat je co nejvíc mezi lidi do toho veřejného prostoru, protože pak už je pozdě. Proč jsme my Češi v tom takový, že vždycky jako čekáme, co z toho bude, a pak se divíme a pak vlastně, jak říkal pan Peksa, tak když už to nějak implementujeme, tak ještě tím, řeknu to lidově, tím nejblbějším možným způsobem. Takže pokud já bych byl tím europoslancem, tak skutečně bych měl páky na to, jak tyto témata otvírat a vrátit tomu zdravý selský rozum, který už jako tady já nevidím.